Já vás vítám takový týchový série. Ještě opět. Mně to nepůjde ani série. Ona je to grafajt. Je to podobný. To je super tepný tomu. Minecraftu. Minecraftu je los. Číde dobře. Modrý. Proti náhodnému. A tam medium, ale co mi to teď říká? V. KZT. V. Je. Medium. Round 1, ready, fight! Pojď! Pojď! Round 2, ready, fight! Já vidíte, já vyšší jedla. Jedla. Sedej koutej. KO 1 wins! Jo, výhra. Počkej. Round 1, ready, fight! Hej. Já to nedám. Jo! A půlku. Round 2, ready, fight! Jo, jdíte. Heňa! Ne, já to nedám, heňa! Máš, tady na to, že to hraju po prvnitě. KO 1, win! Já teď ten nevím, co dělá. Tam medium, protože tohle... Já vím. Jo. Děláme čase s tím osvětích. Tak tady ten asi bude posulat. Možná podle času. Svívat. Jo.
First Creeper. Jo, vidíte. Ejdle. Pojď. Round 1, ready, fight! Teď je ale něco ukážu. Já dám Creepera. Jo, Creeper! Jo, pojď. Round 2, ready, fight! Jo, myslíš? Tak tohle to je teprve něco, tyho. Tak kolik času zbývá? Jo, to jsou tam ještě jeden. KO 1, win! Já to nechci, pane, třeba jak... Tam je tenhle. Tam je mezi bílý. Řadí si bílý. Jo, červený, jo, ty jsou. Tam je si náhodený. Já. Vylej. Jo. Jo, mám speed, fajtl. Jo, pojď. Round 1, ready, fight! Jo. Jo, pojď. Round 2, ready, fight! Já je nepoužívám. Jak to? Já toho to mám prohraný. Dělej skráče, čompni. Co děláš? Ten mě je i takovýhle to prohraný. To je snad vodu. Ne! Mám to hrát. Pojď. Jo. To tam je ještě jeden, tak je možná, protože mi to Player 1, win! Takhle, čekáme. Jo, písu. Pískák. A to dáme. Tak já si udrhu toho. Jo, hej, vidíte, nějaj. Round 1, ready, fight! Já to... Kepa? Dělej! Praže, ty to dáš! Praže, dělej! Já rychle, ještě jeden. Co to děláme? Dělej. Round 2, ready, fight! Tak to je konec. Ok. Teprve odsudu. My jsme se ukázali všechny. KO 1, win! Ale já už budu muset končit. Tak, já vás budu. Já budu rád, pokud zkouhnete další videa, tak zatím čau. A budu to čau. Já musím jim na to nahrát.